požádal tu paní, když se to poprosil tu paní, zdali pak by mohl činit souložení. Jo. Tak to bude, vole, to bude. Ale jsem já jsem nechytil do toho. Jak je to? A to je co tady tohle? Co vylev saloní a udál ke světí. Pan Koperda nezná ničem víry. Požádal tu kurvu, zdali pak by mu ukázala vulvu. Požádal tu paní, zdali pak by mohl činit souložení. Požádal tu rejnu, zdali pak by mu pohonil strejdu. Požádal tu kurvu, zdali pak by mu ukázala vulvu. Požádal tu nevím co, jestli by mu vyhonila čuráka. Ona mu ho nevyhonila, protože měla ruce bolavý. Jdeme. No, ty, to je dobrý, vole, to je dobrý.